se podívám na jejich stránky, tam možná být. Děkuji mnoha dám, děkuji mnoha dám. Dobře, hrám na tuto stranu. To se vidět potom, no. Když nekoukáš do pořízky. No, pořízky tam mají. Tři. No. Tři tam, děkuji. Tři tam, Dělej, Fildo!
Proč tam si nejde uprvovat? Kluci, to si nepřihrajete! A kdybyste to přihráli, jo? Přihráli, no. Teď se to šlo na začátku. No, přesně. A tam nikdo není, jo. Ale musí běžet se zbojovat, jo? Když běží jeden takhle do těch paní. Já musím si zbojovat, tak když běží jeden, to paní včera to dělali. Že máme tady tabulku 14, která zešla ze základní skupiny. Zaber, Filipe! Časy jsou orientační, ale... Hned do křídel. Do křídel. Rekby klub Říčaní, Rekby klub Olomouc. Podpora. Estergomy. Se střetne s Dragonem. 13.20. Rekby klub Praka. Sveherváre. Rekby klub. 13.40. Havířov proti Slavii. A kolem 2. hodiny. Mariánské hory, Tatra. Hraná specializace a ten... Jo, jasně, jako to je špatná. Rozpis můžete přečíst tady na informační tabuli. Jo, takhle je to. Pojď! Darius, rovně a přihrát. Z druhé strany. Dobrý. Na zem! No. Naděje Dragonů svádí tvrdý boj. Hráči se v tej Prahy. Teď se snaží tam za každou cenu zaklenout. Tam nemůžeš mít celým tělem, celým objemem člověka. Ježíš Maria, co to udělal pro boha, Feli? Když to klub před brankou, tak to nekoplo. Hezky. Běžte! Hezky! Jo! Po dvou utkání, které probíhají na hřišti, to znamená mezi Dragonem a Tatrou a Babicemi a Říčany, se bude hrát další dvojice zápasů mezi Státu Kdyvín a RC Slavia Praha, pan rozhodčí Iša na hřišti A a mezi té je Sokol Mariánské hory, RC Bystec na hřišti B. Pán rozhodčí Jiří. Ale to teď nevím, když jsi měl pocit, že to Ne,
Jo, ale... Šlap na hlavu, ty jo. A skončila utkání Babice a před Říčany. Takže prosíme týmy Stát, Rubin a RC Slavia Praha. Na hřišti A a Sokol Brněnské Hory RC Bystrc na hřišti B. Pan rozhodčí Jilčík už přichází na hřiště B. A na hřišti A bude rozhodovat rozhodčí Jíša. Hezký zápas, hezký. Tuba ti volí, bude o první chybu, ale první, jak se nesmyslí. První, Ne,